Dobré odpoledne přeji, v dnešním díle se na ryby nevídám. Mám na sobě dneska pouze prsačky, sebou batůžek a trochu pití. V dnešním díle se spíš zaměřím na pořádek a čistotu okolí rybířů a celkově i lesů. Hodně mě trápí, že když chodím na ryby, ať už jsou to vody stojaté nebo tekoucí, vidím nehorázný, ale nehorázný množství odpadků, ať už to jsou různé pedláhve, nedopalky, krabičky od cigaret, různé nápoje, sáčky a tak dál, hodně mě tyhle věci štvou, hodně mě to trápí. Ať už to jsou rybáři, ať už to jsou turisti, tak věřím, že každý člověk je spojený s přírodou a že by si tyhle věci dít neměli. Proto jsem se rozhodl jednou za čas vyrazit a něco s tím udělat. Thank you.
zhruba hodině, možná až hodině a půl, jsem dokázal naplnit celý pytel. Příště vím, že si pytle budu muset vzít zřejmě dva a taky nějaké ochranné rukavice. Stopy lidí a stopy zvířat jsou velice odlišné, mrzí mě, že k těmhle věcem dochází, ale jsem rád, že jsem tomu mohl alespoň dneska trošku pomoci, trošku té přírodě ulevit a teď nezbývá nic jiného, než to všechno naskládat do auta, rozstředit to do kontajneru a příště se budu snažit vyčistit zase jinou část.